Čechy výhra na Slovácku 2-0, gratuluju, ale pro tebe je to trošičku jiný příběh, protože máš za sebou první ligový start v kariéře. Jaký je to pocit? Protože přesto, že ty seš kvalitní a zkušený golman, tak takováhle premiéra, ta je asi speciální. Ne, tak výborná premiéra, já jsem strašně rád, že jsme to zvládli vlastně. Máme 3 body, dostali jsme se na prostě čelo tabulky v Synotlize a lepší jsem se na nich nemohl prostě představovat, čistý konto a hlavně ty 3 body, kluci byly dneska výborný a ta premiéra je fakt super a užíval jsem si to. Jedničkou v téhle sezóně byl doposud David Byčík, teď ti kvůli zdravotním potížím přepustil místo v tomhle zápase. Kdy ses to dozvěděl a jak ses na tenhle zápas vůbec těšil? Tak určitě na zápas jsem se těšil strašně moc, já jsem se to vlastně dozvěděl jsem se to dneska ráno, kdy si mi vlastně trenér vytáhl a mluvil se mnou, že půjdu vlastně do zápasu a i vlastně včera jsem mluvil s panem Srdničkem a vlastně říkal, že ať jsem připravený, že se vlastně neví s čipem, že má nějaké problémy, takže určitě připravený jsem byl a z začátku nervozita tam byla, ale to je jedině dobře, to vám pomůže k lepšímu výkonu. Jaký ten zápas pro tebe teda vůbec byl, jak jsi zachytal? Tak já jsem byl za sebou docela spokojený, protože měl jsem docela hodně práce v celku sbírání centru. První poločas akorát taková nepříjemná, taková střela ze standardky a vlastně v druhý půlce už jsme to vlastně jistili, takže ne, určitě super. Ty ses, nebo máš za sebou takovou zvláštní premiéru, protože jsi debutoval dřív v národním týmu než v český nejvyšší soutěži. Uvědomil jsi tenhle fakt? Jo, uvědomil jsem si to. Já jsem se i tomu tady s klukama smál, že jsem vlastně poprvé chytal za národák a nemám vlastně ani ještě jeden zápas jen odlize, ale dneska už se to změnilo a jsem za to strašně rád. Takže předpokládám, že teď přijde zápisný? No, tak zápisný už přišlo vlastně v přípravě, ale možná přijde ještě další.